Na sobotním programu Kmochova Kolína mohli diváci od 12 hodin vidět norský dechový orchestr Hammer Veteran Corps, který zahrál norské skladby, ale i například českou píseň Škoda lásky. Od 13 hodin proběhl pietní akt u hrobu Františka Kmocha na Kolínském hřbitově, kde položili věnce zástupci města, základní umělecké školy, klubu přátel Františka Kmocha, Harmonie 1872 a městské hudby Františka Kmocha. Ve 14 hodin vyjel průvod z ulice Masarykova. V čele byli veteráni z veteránkár klubu Kolín. V kočáře taženém koněm se vezl Martin Slavík, který představoval Františka Kmocha. Pak už následovala sdružená obec baráčníků, jednotlivé orchestry a mažoretky. O tomto českém dirigentu, hudebníkovi Monster koncert zahájil v 19 hodin dirigent Václav Blahunek fanfárami ze Smetanovy opery Libuše. Solisty koncertu byli Josef Opl, Iva Brožová, Magda Bártková a hostem se stal Martin Chodůr. Monster koncert je jako vždycky úžasný, jako každý rok. A letos podle toho, co je tady lidí, tak je to opravdu bomba. Monster koncert byl jako vždycky krásný, velká účast a myslím si, že to bylo bez chyby. Moc pěkný, Kmochův Kolín a Monster koncert se mi vždycky líbil. Kmochův Kolín jsem letos navštívil po3. a můžu říct, že řekl bych, že je lepší jako loni. Od 22 hodin bylo na programu vystoupení Petrianů. Na tento koncert bylo kolínské náměstí plné. Kristýna Frimlová, televize Kolín.